Tak dobré dopoledne. Ještě jednou, a tentokrát už vidím, že se to podařilo a že si budu moct číst vaše zprávy. To je pro mě mnohem větší přínos, než když vidím jenom sama sebe, takže jsem začala kvůli tomu znova. Doufám, že se vám všem podaří rychle znova připojit, protože už nás byla spousta. Libuška už zase první. Nevím, jak to děláš, ale v tom prvním přenosu se ti to taky podařilo úplně první. Jsi nejrychlejší. Takže dnešní čtvrtý díl tady téhle série, 10 klíčů ke svobodě, krásný den, Luci. Takže jsem ráda, že se nám to daří a že si můžu číst vaše reakce a vaše dotazy a vaše nápady. Čtvrtý díl je o tom být otázkou a ne odpovědí. Ahoj Jani. Žijte jako otázka a ne jako odpověď. Myslím si, že většina z vás, jestli ne všichni, kdo se díváte, víte, že krásný den Václave. Víte, že a krásný den Ivanko, že být otázkou je ten nejzákladnější nástroj Access Consciousness, vlastně ten úplně první, o kterém se dozvíte. Spousta z vás mě zdraví, Teresko, Liduško, Libuško, u vás -4 stupně, tady nálada +100. Tady dneska sněží po dlouhé době, ale vidím, že už zase přestalo, ale chvilinku sněžilo, takže máme takový poprašek. Krásný den, Dani. Otázka. Nejzákladnější prostředek Access Consciousness, ten, který se dozvíte jako úplně první na bars tréninku nebo kdekoliv uslyšíte o Access Consciousness, tak vám řeknou, že Access je celý o tom být otázkou a nedocházet k závěrům a nedocházet k odpovědím. Každá odpověď, každé rozhodnutí je svým způsobem omezení, které nám nedovolí přijímat věci, o kterých jsme se nerozhodli. Lenka píše, už nejsem z hůru nohama, ano. Právě proto jsem musela začít znova, protože jsem z toho byla klaustrofobická. Ahoj Ludmilo a ahoj Oli. Jak být otázkou? Takže otázka je něco, co nám pokaždé ukáže nové možnosti, co nám pokaždé ukáže, že máme na vybranou. V každé situaci, kde se rozhodneme, že věci jsou tak a tak, ať už se rozhodneme, že jsou úžasné, anebo ať už se rozhodneme, že jsou příšerné, nám vesmír nemůže ukázat nic jiného, než to, o čem jsme se rozhodnuli. Tak to tady jednou funguje, tak je to tady zavedené. V momentě, kdy si učiníme o čemkoliv, jakýkoliv závěr, tak všechno, co se neshoduje s tím závěrem, nejsme schopni vidět a nejsme schopni přijímat a nejsme schopni změnit. Takže proto v Access Consciousness vlastně úplně ten první prostředek, který se naučíme, je být otázkou a ptát se. Ptát se, jak se to zlepší, co jiného je tady možné, jak se to ještě zlepší. Když je situace úžasná a my usoudíme, že už to nemůže být lepší, tak se nemůže zlepšit. Já vždycky říkám na trénincích, kdybych já si před 3-4 lety, ahoj Majko, krásný den. Kdybych já si před 4 lety řekla, když jsem si myslela, tohle jsem si nikdy jsem si nemyslela, že budu mít tak úspěšné podnikání, nikdy jsem si nemyslela, že tady v Holandsku začnu ještě něco úplně nového. Kdybych si tenkrát po 3 letech řekla, wow, tohle nemůže být lepší, to je úžasné, tak bych teď nedělala to, co dělám teď. V situacích, kde věci jsou úžasné, kde máme pocit, že jsou věci lepší, než jsme si dokázali představit, tak je samozřejmě na místě vděčnost a otázka, wow, tohle je super, díky, jsem nesmírně vděčná a jak se to ještě zlepší. Když věci pro nás nefungují, když jsme v situaci, která se nám jeví jako nepříjemná, jako problematická. Tohle pro mě nefunguje, jsem zvědavá, co jiného je tady možné. A věci se mění neskutečně rychle a zvlášť v poslední době jsem svědkem toho, že samozřejmě já už se ptám na věci 6-7 let, a v poslední době jsem svědkem toho, jak rychle se věci mění, jak rychle se věci řeší, aniž bych je musela řešit já, jenom tím, že se zeptám. Ahoj, Haní. Stačí úplně se zeptat v momentě, kdy vidíte, že vám situace nevyhovuje, že,
že jste někde uvázli, kde nechcete být a zeptáte se, tak budete překvapení, jak rychle vám vesmír začne nabízet řešení, nápady, možnosti a jak rychle se věci změní, v podstatě okamžitě. To, co vidím já sedít kolem mě, je hodně blízko tomu, o čem jsme mluvili na Foundation první den, okamžitá materializace, že vesmír požádám a velice rychle se věci mění a padají na místo způsobem ještě úžasnějším, než jsem si dokázala představit, protože nehledám řešení, prostě se ptám. Takže mám tady čistící prohlášení ze staršího manuálu pro vás. Co jsem teďka říkala, je cílem otázky získat vědomí, ne dostat odpověď. Účelem volby je získat vědomí, účelem možnosti je příspěvek. Takže pokud my se neptáme proto, abychom získali odpověď, my se opravdu ptáme proto, abychom otevírali nové možnosti, abychom otevírali nové vědomí a získáváme úplně nový výběr. A čím víc fungujeme jako otázka, čím víc fungujeme z toho, že se ptáme, tím jednodušší vesmír si vytváříme pro sebe i pro ostatní kolem nás. Takže to čistící prohlášení, co jste vytvořili, tak životně důležitým, cenným a skutečným na tom nikdy nebýt otázkou, že vás to udržuje v neustálém hledání odpovědi. Všechno, co to je godzillion krát, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad riding on potom pok all night shows, boys and beyonds. Co jste vytvořili, tak životně důležitým, cenným a skutečným na tom nikdy nebýt otázkou, že vás to udržuje v neustálém hledání odpovědi. Všechno, co to je godzillionkrát, chcete to znehodnotit a přetvořit. Good and bad riding on potom pok all night shows, boys and beyonds. A další věci, které bych vám mohla přečíst tady z toho manuálu. Neměnné zákony této reality, to znamená to, jak funguje tato realita. Tato realita je o soudech, které potřebujete, závěrech, které děláte, rozhodnutí, ke kterým jste dospěli a všechno, co jste vypočítali, abyste si dokázali, že jste měli pravdu. Žít v otázce naproti tomu znamená, co to je, co s tím můžu udělat, můžu to změnit, jak to můžu změnit. Co je tady opravdu možné, jakou otázku tady můžu položit, jaké volby tady mám, jakým přínosem tady můžu být, co tady můžu přijmout, co je tady ještě možné. A když se soustředíte zaměříte na to, co vytváří otázka, tak pro mě vytváří otázka prostor, ve kterém něco jiného, ve kterém je možné přijmout něco úplně jiného, něco nového. Takže každý závěr je svým způsobem s omezení, svým způsobem strnulá energie, kde nic jiného se nemůže objevit. Když položíme otázku, tak vesmír v ten moment nám začne ukazovat, co vlastně je možné si vybrat. Pamatujte si, že otázka posiluje a odpověď oslabuje. Žít v otázce je volba. Odpověď je vždy o tom, jak to udělat správně. Správná odpověď vylučuje otázku z reality a z našeho života. Každá odpověď nebo závěr, který děláte, je způsob, jak zabránit vědomí o něčem jiném. Jakmile máte odpověď, tak to vyžaduje soud. Souzení vyloučí z vašeho vědomí všechno, co je jiné. Nemůžete mít vědomí a soudy zároveň. Žít v otázce je více než jenom přidání otazníku na konci věty. Je to způsob života, ve kterém vy se stáváte otázkou. Odpovědi vás odvádí od jednoty. Žijeme-li v otázce, místo abychom se snažili nalézt odpověď, dovolujeme vesmíru, aby nám dal odpověď mnohem větší, než si sami dokážeme představit. Když začnete žít v otázce, věci se začnou ukazovat kouzelnými způsoby a čím více pokládáte otázky, tím více si uvědomujete možnosti, které máte. Jak získáte od života to, co si přejete? Pokládáním otázek. Požádejte. Dobrá zpráva je ta, že nemusíte nic vědět. Všechno, co musíte udělat, je ptát se. Takže to byla součást manuálu dřív, když tahle série byla v něm ještě víc dopodrobna rozepsána. Minulý týden jsme se o tom bavili během Foundation mnohem víc v rychlosti, ale otázky samozřejmě jsou opravdu prostředek, který je úplně ten nejzákladnější a který všichni používáte skoro každý den, když dílím v téhle skupině, tak sdílím spoustu, ale nějaký dotaz, který zase otevírá jiné vědomí a jiné uvědomění si.
Takže jaké otázky můžete pokládat vy, jaké otázky můžete pokládat o věcích a o situacích, které se vám zdají neřešitelné, jaké otázky můžete pokládat každou minutu každého dne, z jakých otázek můžete začít vytvářet váš život jako kouzelnou skládanku toho, co je opravdu možné, z jakých otázek můžete začít vytvářet vaši vlastní realitu. Pokud máte někdo nějaký dotaz, tak je teďka čas jej položit. Já si myslím, nebo já to vnímám, takže tohle je opravdu snad to nejzákladnější, čím bychom se mohli v Access Consciousness zabývat. A ze všech těch 10 témat, takové, o kterém je největší povědomí, protože se tím vlastně zabýváme už od samého začátku. Na druhou stranu do této skupiny se přidává i spousta lidí, kteří o Access Consciousness zatím neslyšeli nebo neví. Takže spoustu dalších prostředků je možno dohledat i ve videosekci tady té skupiny. Spoustu základních videí. Takže vám dneska moc děkuju za pozornost. Příští týden se budeme bavit na další téma, kterým je. Samozřejmě to nevím z paměti. Žádná forma, žádná struktura a žádný význam. Páté video bude na téma žádná forma, struktura a význam. Což je jedno z mých oblíbených. Budu se na vás těšit. Zase příští týden v úterý v 11 hodin. Tatiana se ptá, jak často se opakují clearingy. Takže to je otázka častá. Někdy stačí požádat jednou a někdy stačí požádat jednou a nechat vesmír vám doručit to, o co jste si požádali. Některá čistící prohlášení, pokud máte pocit, že se ten náboj nevyčistil, pokud čistíte náboj a máte pocit, že je třeba jej opakovat, tak si to můžete nahrát a pouštět ze záznamu. A pokud o něco žádáte vesmír, tak já nežádám vesmír 20krát, protože to mi připadá takové, jako bych vlastně tomu sama nevěřila, jako bych vlastně sama tím, že žádám znova a znova a znova, ukazovala, že vlastně nevěřím tomu, že to můžu vytvořit. To znamená, že to zase odsouvám od sebe. Pokud čistím nějaké svoje vlastní omezení, některé omezení jsme používali po spoustu a spoustu a spoustu životu a existují čistící prohlášení v rámci Access Consciousness, které čistí různé blokády, které máme, řekněme obecně, a ty můžete klidně používat i několik týdnů po sobě, takže to tam v tom je velký rozdíl. Některé otázky můžete pokládat denně, některé si můžete nahrát na záznam a pouštět se záznamu. A pokud o něco žádáte, tak často položit otázku jednou za čas stačí. Lenka píše, učím pokládat otázky i své klienty. Klientka, která žádala manžela při každém jeho odchodu z domova, se naučila ptát, co když jde udělat něco pro mě. A světe div se, manžel se jednou vrátil s prstenem a kyticí. Jak se to ještě zlepší? Krásné. Díky, Tatiano. A díky, Lenko, tady za ten postřeh. Tohle je opravdu to, jak my můžeme změnit svou vlastní realitu tím, že se začneme ptát. A vesmír nám bude ukazovat to, co je opravdu možné. Takže tohle je pozvánka pro nás všechny. Více se ptát a méně se rozhodovat a méně vytvářet závěry. Čím více jsme otázkou a méně dospíváme k závěrům o tom, co se děje, tím rychleji se bude náš život a naše realita měnit k obrazu našemu a k obrazu ještě mnohem krásnějšímu, než si sami dokážeme představit. Děkuju vám za pozornost a těším se s vámi příští týden na viděnou. Naschledanou!